postavená na principu ptačího pohledu. Jednak tady máme vlastně ty ukázky těch černobílých měst. Myslím si, že pro mnoho dětí je to první kontakt s městem vlastně v nějakém širším celku a pohledu ze zhora. A zároveň i tam, kdy oni vlastně staví ty města, tak to vychází z ptačího pohledu, který se potom postupně vlastně už stává tím městem.